Pěkný den u pořadu LTV Příbor, u pořadu 20 let je za námi. Milí diváci, dnes uvidíte 20. zpravodajství LTV Příbor. A protože toho máme pro vás hodně, rovnou začínáme s kratkou. Po ní se pak podívejte na stručný přehled zpráv. Podle posledních informací by už v této chvíli měla probíhat demolice budovy bývalé mateřské školy na ulici Lidické. Vznikne tak místo pro parkoviště sloužící nakupujícím a také zásobovačům supermarketu. Jehož stavba by měla být podle informací z 19. září započata 10. října tohoto roku. V sobotu 21. září proběhla v zahradě hasičské sbornice v Příboře, stejně jako už několik let předtím, soutěž požární útoku o pohár rady města. Z 8 družstev dosáhli nejlepšího času 22,19 sekundy hasiči z Obramic. Převzali pohár z rukou starosty města Milana Strakoše. Další dvě ceny za druhé a třetí místo si odvezla sedmičlenná družstva z Frenštátu a z Kopřivnice. Družstvo z Příbora útok nedokončilo. 21. září se rozhodlo absolvovat 26. ročník turistického pochodu Janáčkovy chodníčky, přibližně 100 turistů a 26 dětí z Kopřivnice, z Frýdku, z Lipníku, Frýdlantu, ale také z Hradce Králové. Každý si mohl vybrat ze 4 tras, 10, 15, 25 nebo 50 kilometrové. Nejčastěji turisté volili délku 15 kilometrů. Vydala se na ní i nejmladší turistka, 5letá Martinka se svými rodiči. Všechny pochody končily v restauraci na Hukovalské ulici. Tam příchozí čekala odměna, čaj, párek, sladký perník. Velký zájem byl o letos nové razítko pochodu. Na příští rok klub českých turistů připravuje i samolepky a navíc uvažuje o dvou cyklotrasách, 30 až 60 kilometrové. Na konci května 2002 zahájila firma Nosta rekonstrukci druhého nadzemního podlaží v severním křídle piaristického kláštera v Příboře. Práce o objemu 2 850 000 korun měly být podle smlouvy hotovy do 13. srpna. Během opravy byla zjištěna trhlina v nosné zdi, se kterou se nepočítalo, a po odkrytí trámového stropu zasáhli do prací památkáři, kteří požadovali uchovat původní trámový. Po mykologickém a biochemickém průzkumu bylo rozhodnuto, že se ponechají pouze 4 trámy. Firma zažádala o prodloužení termínu ukončení prací a rada ho určila na 10. září. Přejímací řízení bylo zahájeno v polovině září a do doby naší uzávěrky nebylo ukončeno. Nové prostory, taneční sál, učebna a sociální zařízení se stanou součástí základní umělecké školy. Týden od 7. do 11. října je označován v České republice jako týden knihoven. Co tento týden knihoven znamená pro čtenáře Městské knihovny v Příboře? Týden knihoven je tradiční knihovnická akce, do které se zapojil i Příbor. Pro čtenáře znamená, že v tento týden nebudou muset platit poplatky za upomínky a mohou tak vrátit veškeré vypůjčené knížky. Také se mohou přihlásit úplně zadarmo noví čtenáři. Ve čtvrtek 8. října pořádáme v naší knihovně večer při svíčkách s paní Evou Chodovou z Tábora a budeme si povídat o zákonitostech, které řídí náš život. Pro děti budou připraveny po celý týden kvízy, které budou moci luštit, a ve čtvrtek v 15 hodin mohou přijít hledat ukrytý poklad. Prozradíme něco více k ukrytému pokladu. No to bude to právě to překvapení. Takže v kolik mohou přijít? Mohou přijít ve 3 hodiny odpoledne, ve čtvrtek. Ačkoliv jste byla jmenovaná městskou radou jako vedoucí knihovny k 1.9.2002, určitě už máte představu i o další činnosti městské knihovny, nejenom o půjčování knih. Ano, chtěla bych pozvat všechny, kdo se zajímají o zdravý způsob života, na přednášku pana Marcela Černocha o psychických příčinách nemocí, která se bude pořádat v dospělém oddělení knihovny 22. října v 18 hodin. Takže to jsme měli týden knihoven, pak jsme tam měli pozvánku pro dospělé, chystáte něco dalšího? Děti se mohou zúčastnit soutěže, ve které budou hledat různé literární hrdiny. Jedná se o spolupráci knihoven s časopisem Mateří Douška a celá tato akce potrvá až do příštího léta. Na koho se mohou během této soutěže obracet? Mohou přijít kdykoliv a na dětském oddělení jim určitě hodná paní knihovnice ráda pomůže. Připomeňme ještě otvírací dobu alespoň pro děti. Takže je to v pondělí od 13 do 15 hodin a potom v úterý a ve čtvrtek od 13 do 17 hodin.
Tolik zkrátka, dál pro vás máme připravenou zprávu ze dne otevřených dveří kulturních památek. Na zářijovém zasedání zastupitelstva města se řešil mimo jiné přechod škol na příspěvkové organizace a hovořilo se i o výběrových řízeních na ředitele školských a předškolských zařízení. Bab Klub slavil 10. narozeniny. Slavný příborský rodák inspiroval společnost Sigmunda Freuda k uspořádání fotosoutěže. Nebudou chybět policejní informace a další zprávy. Začínáme kulturními památkami. V rámci Dnů evropského dědictví desítky měst České republiky uspořádaly dny otevřených dveří svých kulturních památek. Znamenalo to i zpřístupnění těch kostelů, chrámů a dalších objektů, které přes rok zůstávají veřejnosti uzavřeny. A také to znamenalo vstup do všech památek zdarma. Že 14. září něčím výjimečné, o tom svědčil už dopolední koncert dechového orchestru mladých z Lukvar na náměstí Příboře. Bohužel se setkal s nezájmem veřejnosti a jen sem tam si chlapci a děvčata poslechli většinou jen kolem jdoucí nakupující a i těch týden po pouti bylo velmi poskrovno. Součástí dne otevřených dveří památek byly v Příboře procházky památkovou rezervací. Ráno 9 s doktorem Jiřím Hurokem šlo asi 10 lidí, s Lubomírem Loukotkou v 11 hodin 18 a odpoledne ve 14 hodin s Bedřichem Turkem 35 lidí. Průvodci letos zpestřili procházky pověstmi a tak hned v úvodu putování městem se přítomní dozvěděli o pověsti o založení Příbora nebo si poslechli, co pověst praví o Janu Sarkandrovi a zázračné vodě, anebo také o Švédech v Příboře. Zajímavá byla informace o kdysi 22 hospodách a výčepech na náměstí a další. Postupně navštívilo kostel svatého Valentína 169 lidí, farní kostel o stovku více, kostel svatého Kříže 200 návštěvníků a kostel svatého Františka 176 zájemců. Tady byla k vidění také výstava fotografií týkající se rekonstrukce památkové rezervace Příboře. Dnes jsou fotografie k vidění ve vestibulu prvního poschodí městského úřadu. Čtyřicáté zasedání zastupitelstva města Příbora bylo posledním řádným zasedáním tohoto volebního období. Už teď je jasné, že nejméně 5 jeho členů v něm v příštím volebním období nezasedne, a to proto, že se rozhodli nekandidovat. Jsou to pánové Eichner, Bobko, Satek, Svoboda a Sklenovský. Program na zasedání zastupitelstva dne 19. září ze 26 body a s časem zahájení zasedání v 15 hodin napovídal, že půjde o náročné jednání. Nakonec jsme natočili přesně 6 hodin a 5 minut záznamu bez přestávek. Poslanci na svém posledním zasedání 19. září schválili udělení ceny obce sochaři Františku Juráňovi in memoriam za jeho uměleckou tvorbu, dále vzali na vědomí zprávu o hospodaření města k 31. srpnu 2002, zprávu o vyhodnocení programu rozvoje města Příbora za rok 2002 a zprávu o plnění hlavních investičních akcí také tohoto roku. Rovněž byli seznámeni s plněním programu rozvoje cestovního ruchu, kultury, školství, regenerace památkové rezervace a technických služeb. Co se týče budoucnosti, byla schválena koncepce a priority regenerace památkové rezervace pro léta 2003 až 2007 s tím, že finanční prostředky budou schvalovány v ročních rozpočtech města. Pro nájem bývalého domu dětí získal jediný zájemce okresní vlastivědné muzeum Nový Jičín za roční nájemné ve výši 10 000 korun za objekt. Muzeum po nutných stavebních a bezpečnostních úpravách budovu využije jako depozitář. Naopak poslanci neschválili prodej budovy bývalého M-klubu do soukromých rukou. V rámci třetí změny rozpočtu Antonín Mocek požádal zařadit do rozpočtu opravu střechy na budově mateřské školy Kamarád. Z diskuze vyplynulo několik variant. Nakonec byl odsouhlašen návrh doktora Janoty zahájit výběrová řízení na rekonstrukci střechy na mateřské škole Frenštátská a střech na škole Nad Poučíka Loma. K navrhovaným změnám přibyla ještě jedna položka, a to 30 000 korun na dovybavení smuteční síně sedačkami. Bez diskuze prošlo schválení výplat odměn neuvolněným členům zastupitelstva, které umožňuje zákon o obcích. Členové rady dostali po 650 korunách, stejně tak předsedové výboru a 6 komisí. Dva vedoucí odměněni nebyli. Poslední bod návrhy a připomínky byl plný emocí. O to víc vyniklo poděkování jednoho ze zastupitelů za dobrou spolupráci během čtyřletého období, spolupráci s poslanci, členy komise i pracovníky úřadu. Celý záznam jsme odvysílali o víkendu a závěrečnou část, včetně proslovu Milana Strakoše a Bedřicha Turka k právě uplynulému volebnímu období v pondělí 23. září odpoledne.
Další z důležitých projednávaných bodů na posledním zastupitelstvu byla problematika školských a předškolských zařízení. Ty se v důsledku reformy státní správy změní k 1.1.2003 na příspěvkové organizace města s právní subjektivitou. V praxi novela zákona číslo 284/2002 sbírky znamená, že z ředitelů se stanou víceméně manažeři. Kolik právních subjektů se ve městě vytvoří, záleželo na poslancích obce. V Příboře samostatně už pracují základní škola Jišínská, mateřská škola Kamarád a školní jídelna Komenského. Proto se rozhodovalo o zbývajících školských zařízeních. Bedřich Turek přednesl všechny varianty, o nichž se na zasedání rady jednalo, a tlumočil variantu, kterou rada doporučila ke schválení. Přiřazení dvou existujících mateřských školek k tomu již existujícímu právnímu subjektu na ulici Frenštátské mateřské školce Kamarád a zřízení dvou elokovaných pracovišť a transformaci základní školy na nadporučíka Loma v té podobě, v jaké to znamená se školní jídelnou, se školní družinou, jako s jejími součástmi. V diskuzi připojila svůj názor i ředitelka mateřské školy Kamarád Ivona Gadasová. Já a moji zaměstnanci jsme vstoupili do právního subjektu už v roce 96 a po 7leté praxi tedy můžu hodnotit a jednoznačně se přikláním k názoru pro. Nezdílím už ale 100% názor spojování několika organizačních jednotek nebo složek jako odloučené pracoviště v jeden právní subjekt. Mrzí mě, že se při řešení této problematiky hodnotí jenom stránka ekonomická, která podle mého názoru není zas až tak závažná. Problém vidím v tom, prostě v zachování kvality té odborné stránky. Ale abych byla konkrétní, přikláním se k variantě číslo 3 vašeho rozborového materiálu, kdyby tedy vznikl samostatný subjekt mateřské školy na ulici Pionýrů. Žádost už si paní ředitelka podala, jak jsem slyšela, a pokud paní ředitelka z mateřské školy Švermov, protože ta je menší, bude souhlasit, tak ta by šla přiřadit k mateřské škole Kamarád a vzniklo by tak tudíž jenom jedno odloučené pracoviště. Tuto takzvanou třetí variantu ve svém vystoupení podpořila také Iva Drholecká z mateřské školy Švermovy a rovněž ředitelka mateřské školy Pionýrů Věra Jařabáčová. Druhým okruhem, ke kterému se v souvislosti s projednávanými otázkami diskutující vyjadřovali, bylo konkurzní řízení, které rada vyhlásila, ač jí to zákon neukládá. Rada města přesto konkurzy vyhlásila, aniž by současným ředitelům oznámila, z jakého důvodu chce ředitele odvolat. Jestli je to z důvodu nespokojenosti s jeho prací, anebo z nějakého jiného důvodu. Současně padlo z úst paní ředitelky doporučení, pokud se budou konkurzy konat, aby se tak stalo v co možná nejkratším termínu se jmenováním ředitelů k 1. lednu 2003, nikoli až k navrženému 1. červenci. Vyhlášení konkurzu radou překvapilo i některé členy zastupitelstva. A myslím si, že jmenování ředitelů k 1.7. je úplně jako pozdě, protože mělo by to být 1.1., ale nevidím vůbec žádný důvod, aby ředitele, stávající ředitele a stávající ředitelky zařízení museli se podrobovat konkurzu. Já si musím položit otázku tak. V prvé řadě se chci zeptat, jestli byly nějaké vážnější nebo závažnější připomínky k práci jak ředitelů a ředitelek základních, tak mateřských škol. Pokud nebyly, tak nevidím důvod. Pan Olšaník zároveň za komisi výchovy a vzdělání podpořil, jak řekl z ekonomických důvodů, variantu doporučenou radou sloučení všech školek. Jako takový starý školský harcovník mě úplně tady ty varianty šokují tím, že by se vůbec nějaká školská zařízení slučovala. Já to teda považuji za úplně neřešitelnou situaci a myslím si, že by to mělo zůstat tak, jak to je teď, aby byly ty školky odděleny zvlášť. Každá ta školka během té doby měla tu svou náplň. Na Jičín, nebo tady na Lidicku byla zdravá škola, tam to byla se škola se zaměřením na pišťalky, tam zase na něco jiného, tam na učení toho cizího jazyku. Každá má svou své zaměření. Proč to dneska máme spojovat? Srdcem já jsem taky proto, aby každý byl sám.
Jenomže druhá věc, já to tady pan Olšaník také říkal, ta stránka ekonomická. My jsme jedno z posledních měst, které tady tohle to řeší v podstatě. Ve většině měst už na zastupitelstvech reagovali a reagovali podobně, ale když si spočítali tu ekonomickou stránku věci, tak třeba Studénka slučuje 5 mateřských škol od konce Butovic po konec Studénky. V Novém Jičíně jsou 2 právní subjekty všech mateřských školek a Nový Jičín má 30 000 obyvatel. Na diskuzi o třetí variantě reagoval i Bedřich Turek. Ta varianta číslo 3 je naprosto rovnocenně s těmi dalšími variantami zapracovaná do toho našeho materiálu. Čili my jsme ji nezabili a priori. Ona tam je zapracovaná, byla diskutována, byla k ní přijata různá stanoviska a proto je i dneska po té žádosti paní ředitelky Jažabáčové přepracovaná návrh usnesení, byla dopracována zřizovací listina a byla dopracována nebo upraven návrh úpravy zřizovací listiny mateřské školky Kamarád. Jinými slovy, nechováme se k tomu ani nějakým násilím, ani nějak arogantně, ani nějakým jiným způsobem. Považujeme to za rovnocenou variantu každé jiné varianty. To je první věc. Druhá věc je o konkurzi. Pokud jste si dobře četli ty materiály, tak jste tam o konkurzu nenašli ani zmínku. Já mohu říct, že jsme konkurs nepředkládali za městský úřad, že to vyvstalo v diskuzi. Zasedání rady je neveřejné, tudíž mi nepřísluší tady komentovat, kdo jak hlasoval, kdo jak diskutoval, to si proberte ve svých volebních klubech. Nebyli jsme jednotní a mohu říct, že budeme iniciovat vrácení se k tomuto bodu, tak jako tady z několika úst zaznělo. Poslední názor na konkurzi přednesl na zářijovém zasedání Milan Strakoš. Když se přijímala v radě alternativa sloučení 3 mateřských školek v jeden subjekt, tak i my, musím říct, připadalo velmi logické, aby dostali stejnou šanci všechny ředitelky. To znamená, aby ty konkurzy na té mateřské škole proběhly. Nedovedu si to srovnat jinak v hlavě, že by měla dostat jaksi přednost v tomto okamžiku pouze ředitelka 1. Pokud situace bude opačná a hlasování dopadne tak, že zůstanou 3 subjekty, pak samozřejmě není důvod, aby se vyhlašovalo konkurzní nebo jakési výběrové řízení, protože ta situace by zůstala v takovém stavu, v jakém je. Ale na druhé straně si myslím obecně, že nelze 1, 2, 5, 10, 15 nebo 20 let setrvávat v tom, že něco nějakým způsobem běží. Prostě je třeba stanovit jakási pravidla a ta pravidla by měla být dána dopředu a měly by být jak na školkách, tak na školách jakési pravidelné, když ne konkurzy, tak aspoň obhajování těch svých pozic. Zastupitelé však o tom, zda konkurzy ano či ne, nerozhodují. To je plně v kompetenci rady. Zastupitelé však museli rozhodnout o tom, kolik právních subjektů v oblasti školství budeme v Příboře mít. Na poprvé neprošla ani jedna varianta, a tak po poradě v klubech se hlasovalo znovu. A výsledek? Mateřská škola Kamarád bude mít 1 alokované pracoviště na ulici Švermově a mateřská škola Pionýrů zůstane samostatná. Bav klub v Příboře slavil letos v září 10 let své existence, jak jinak než ukázkami své činnosti. Bav klub už 10 let nabízí dětem a mládeži smysluplné trávení volného času. O tom, co všechno je jeho náplní, bylo možné vidět v programu připravenému k 10. výročí existence tohoto zařízení. Akademie Bav klubu v bývalé školní jídelně na ulici Dukalské schladly 16. a 17. září, vždy dopoledne žáci obou základních škol a v 18 hodin pak veřejnost. Ta Bav klubáky mile překvapila. Původně plánované stolové posezení se svíčkami muselo být doplněno všemi židlemi, které byly v té chvíli k dispozici. Takový zájem byl o vystoupení dětí a mladých lidí. Postupně se představili nejmladší tanečnice, pak ty zkušenější, které, jak spočítali, se museli během hodiny a půl 18krát převlékat. Potlesk ty zasloužili i chlapci brejkaři. Tomáš a Jirka se ukázali jako nejzkušenější, ale šikovní byli i ti mladší, Jakub, Martin a Mirek. Zajímavá byla i ukázka bojového umění, aikido, a nechybilo vystoupení klubu Lenka. Program plný tance a pohybu doplnila ukázka hry na kytaru a práce s RC modely. Akademie, během níž vystoupilo na 100 členů Bav klubu, přilákala do jednotlivých kroužků další zájemce, další, kteří mohou svůj čas trávit nejen zábavně, ale také užitečně. Yeah.
Sigmund Freud, včera, dnes, zítra. Do soutěže s tímto názvem jste mohli až do počátku září posílat své fotosnímky. Z nich odborná porota vybrala ty nejlepší. Které to jsou, můžete vidět v Příborském muzeu. Vernisáž této putovní mezinárodní fotosoutěže proběhla 19. září. 19. září se refektář muzea v Příboře zaplní milovníky fotografií a současně obdivovateli učení příborského rodáka Sigmunda Freuda. Společnost Sigmunda Freuda, město Příbor, okresní vlastivědné muzeum v Novém Jičíně ve spolupráci s muzeem Příbor a s Institutem tvůrčí fotografie v Opavě připravili vernisáž putovní fotografické soutěže Sigmund Freud včera, dnes, zítra. S nápadem uspořádat soutěž přišla Marie Šupová. Je to myšlenka zcela nová a vznikla na základě toho, že jsem si uvědomila, že letos na podzim je to 100 let od doby, kdy se Freud se svými přáteli, kamarády a tak dále sešel v hospůdce vídeňské, tam si popovídali a já osobně a i odborníci to považují za takový start a takový pochod psychoanalýzy Evropou a Amerikou. Hosty na slavnostním setkání za město přivítal Arnošt Vaněk. Vernisáž zahájila Marie Šupová a úvodní slovo přednesl Vojtěch Bártek. Je dobře, že ta soutěž vlastně vznikla díky pár nadšencům, kteří vlastně ožívají myšlenky Sigmunda Freuda. A Příbor byl kdysi město zaslíbené fotografii. Setkávali se tady celostátní akce, se konaly teoretické, fotografické a podobně. Byla tady nádherná galerie na náměstí, která prezentovala nejen regionální fotografie, ale byly zde i výstavy, které měly širší dosah. A na této výstavě se vlastně oživuje Sigmund Freud a myslím si, že po zhlédnutí této výstavy výsledcích, že i další autoři se budou orientovat vlastně v tom poslání, které nám Sigmund Freud ve své vědecké práci zanechal. Celkem 250 fotografií ve dvou kategoriích, dokument a imaginativní neboli fantazijní foto, hodnotila čtyřčlenná porota odborníků. Fotografie přišly ze všech koutů České republiky. Když jsem viděl přihlášené fotografie, tak jsem měl dobrý pocit hlavně z mladých autorů. Jak si prohlédneme tuhle výstavu, tak myslím si, že ta kategorie do 21 let, která v minulosti vždycky byla tak jako víceméně trpěná, tady na této výstavě dominuje. Porota hodnotila snímky a také soubory anonymně. Nakonec udělala 12 cen. Cenu poroty získal Rudolf Jarnuc z Příbora, další ceny si odnesli například Helena Figalová z Bílovce nebo Petra Valíčková z Ostravy a další. Mezi těma mladýma to bylo dost jednoznačné, u té kategorie nad 21 let, tak tam se v porotě dost licitovalo, ale myslím si, že práce, tak jak jsem je dneska viděl tady už na výstavních panelech, odpovídají i té myšlence, tomu zadání, tomu vyhlášení té soutěže a myslím si, že je dobré, že se do Příbora tady do zdejšího regionu vrací i zase fotografické výstavy v tak impozantním prostředí a i myslím si, co se týče u té umělecké kvality, technické kvality na velmi dobré úrovni a myslím si, že jsou tady práce, které snesou velmi přísná měřítka. Kulturní program na vernisáži zajistili hudebnice základní umělecké školy v Příboře a současně byl poprvé promítnut snímek Eduarda Mocka Paměť, sen a libido. A i když jsem tedy začal v podstatě z reportáží, ze sympozia, potom ze soutěže dětské kresby Můj sen, tak nakonec jsem udělal takovou neobvyklou montáž dokumentu, reportáže i hraného filmu a snažil jsem se, aby to pokud možno co nejvíce odpovídalo Freudovi myšlence. Tak co vás trápí? Pane doktore, pořád se nemohu zbavit představy, že jsem Sigmund Freud. No, trochu se mu podobáte. A víte vůbec, kdo jste? Ještě jsem se vám nepředstavil. Freud jméno mé. Ale můžete mi říkat Sigi. Takže si vyzkoušíme reflexy. Reflexy byly v pořádku. Reflexy? Snadné Pavlovovi. Pavlo měl také plnovous. Hovoříte rusky? Ne.
pak ty reflexy byly vaše. Jsou tam v podstatě dva pánové, hodný pan Freud a trošičku rozpustilý psychiatr. Tím ten film pro někoho možná dostane i trošičku takovej lehtivější nádech, ale já si myslím, že to k Freudovi patří. O výstavu, která je ke sehnutí do 6. října v Příbramském muzeu, mají zájem v Českém kulturním centru v Bratislavě, v několika pražských galeriích, v Národním domě ve Frýdku Místku, v Ostravě a dalších městech. Všude se výstava zdrží déle než tam, kde vznikla, v Příboře. Město přispělo na uspořádání soutěže 5000 korunami. Běh Terryho Foxe patří k tradičním aktivitám Domů dětí a mládeže v Příboře. Výtěžek z této sportovně humanitární akce každoročně putuje na výzkum rakoviny. V sobotu 21. září se před Domem dětí na ulici Dukelské sešlo 106 cyklistů a běžců a asi 50 přihlížejících. Běh Terryho Foxe odstartoval Bedřich Turek, každoroční účastník akce, přesně v 15 hodin. První cyklisté absolvovali trasu o délce 3200 metrů během několika málo minut. Ani běžci na sebe nedali dlouho čekat. Přestože nešlo o čas, dali si záležet a trasu absolvovali ve svižném tempu. Poté Roman Pastorek vyhlásil 5. ročník běžeckého závodu Domu dětí. V kategorii do 7 let zvítězil Olin Bordovský, v kategorii do 10 let byl nejrychlejší Martin Řeháček, do 12 let Jana Nedomová a do 15 let Michal Eichner. Ten se také stal absolutním vítězem běhu. Celkem se letos na výzkum rakoviny vybralo zakoupením trička nebo čelenky 2138 korun, což je o 300 korun méně než v loni. A to i přesto, že přišlo více účastníků než v předchozím roce. Přišli dokonce i zástupci obou základních škol, což pořadatele velice potěšilo. Ředitel základní školy naporučíka Loma trasu absolvoval jako cyklista. Po běhu Terryho Foxe se mohli jeho účastníci porozhlédnout po Domě dětí. Sport jsme už nakousli v předcházející zprávě. Teď se podíváme na to, jak se našim mužům daří v první A třídě v podzimním kole. Družstvo je plné nováčků a tak situace v něm není snadná. V neděli 15. září čekal na družstvo mužů z Příbora soupeř na rozdíl od předchozích kol slabší, Fričovice. Přesto první poločas naznačil, že soupeře není možné podcenit a že by Příbor přece jen mohl mít problémy. Už ve 30. minutě soupeř vsítil domácím první gól. Převážnou část prvního poločasu se domácí bránili. Teprve druhá půle přinesla naději a s ní i gólové šance. V 50. minutě využil Lubomír Macíček chyby v obraně soupeře a vsítil první a zároveň poslední gól domácích. Zápas skončil nerozhodně 1-1. O týden později, 22. září, Příboráci hráli mimo město v Petřvaldě. Zápas skončil 1-0 vítězstvím domácích.